natíráte. Nenatíráme. www.nenatiráme.cz. Transform AS, Lázně Bohdanečky. 72-letý řidič zavinil neopatrnou rychlou jízdou smrt své o rok mladší ženy. S vozem Peugeot narazil čelně do protijedoucího osobního vozu v obci Makov u Litomyšle. Dnes krátce po 13. hodině došlo na silnici 358 v obci Makov k čelnímu střetu dvou osobních motorových vozidel. Předtím ještě zavadil o jiný protijedoucí automobil. Sám nehodu přežil a s těžkým zraněním byl letecky převezen do brněnské fakultní nemocnice. Policisté museli odklonit dopravu. A tam je nějaká prej malá křižovatka, pracečka doleva zpátky a tam prej se to dá vobět. Proč muž vjel do protisměru je zatím předmětem vyšetřování. Podle svědků údajně spěchal se svým nemocným psem na veterinární kliniku. Ani pes však po tragickém střetnutí nejevil známky života. Osádka vozu utrpěla tak závažná zranění hlavně proto, že ani jeden ze starších manželů nebyl připoután. Řidič v protijedoucím automobilu dopadl o mnoho lépe. Že blbne, že jede rychle, no, takhle jsem si to myslel nějak. No. Po srážce si pouze stěžoval na bolesti břicha. Natíráte. Nenatíráme. www.nenatiráme.cz. Transform AS, Lázně Bohdanečky.